Vážení rodiče, prarodiče, hosté, milé děti. Jménem obecního úřadu ve Vítonicích vás všechny srdečně vítám na dnešní malé slavnosti. Vaše děti budou dnes slavnostně zapsány do pamětní knihy naší obce a budou přivítány do velké rodiny občanů Vítonic. Přeji vám, abyste si z dnešního dne odnesli co nejhezčí vzpomínky. Vážení rodiče, dovolte, abych mezi námi přivítala paní starostku Ladislavu Hradilikovou. Prosím, povstaňte, zazní státní hymna. Děkuji, můžete se posadit. Vážená paní starostko, jsem ráda, že vás mohu seznámit se jmény dětí, které budou dnes zapsány do pamětních listů obce Vítonice. Jsou to Matěj Žídek, Sofie Vlasáková, Anna Plesníková, Markéta Nováková, Simona Hradilová, Amálie Šenkyříková, Vojtěch Lujka a Šimon Pecha. Vážení rodiče, tatínkové a maminky, milí hosté, vítám vás. Jsem ráda, že jste přijali pozvání a můžeme tak společně přivítat vaše děti mezi občany naší obce. Před několika lety to byli právě vaši rodiče, kteří takto stáli u vaší kolébky. Čas rychle uplynul a vy jste se stali dospělými a založili vlastní rodiny. Vraťme se teď ale o několik měsíců zpět. Jistě máte stále v živé paměti posvátnou chvíli, kdy jste poprvé sevřeli v náruči své milované dítě a zažili jste pocity rodičů šťastných a hrdých zároveň. Přeji vám, abyste ušlechtilé rodičovské city mohli intenzivně prožívat po celý život. Vaším dítětem přibyl do naší společnosti nový občan. Ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají vědět a umět. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak nároční k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Zda bude ve svém životě šťasten a zda bude zdrojem dalšího štěstí a hrdosti i pro vás. Vážení rodiče, nezapomínejte, že od prvních chvil vás pozorují dvě bystré a vnímavé oči, které budou napodobovat vše, co u vás uvidí, či co od vás uslyší. Budete-li mít někdy pocit, že vaše dítě je ještě malé a že nemůže mít ze všeho rozum, mýlíte se. Mnoho podnětů si už od těchto chvil natrvalo ukládá do paměti. Milujte své děti, ale v jejich zájmu si uchovávejte svoji autoritu. Vaše dítě vám kromě jiného přináší na tento svět hodnotu, na niž rodiče často zapomínají. Věčnost. Ve svých dětech žijete dál a jsou pokračováním životů našich předků. Tento nekonečný řetěz generací se nemusí nikdy uzavřít, pokud svět, do něhož své dítě přivádíte, bude rozumný a klidný.
Pokud i vy přispějete k tomu, aby vaše děti žily v lásce a rodinné harmonii a byly vychovávány v hluboké úctě ke svému okolí. Vážení rodiče, buďte svým dětem vždy dobrým příkladem a najděte v sobě sílu i ve chvílích těžkých jednat laskavě, citlivě a uvážlivě. Buďte svým dětem životní oporou až do jejich dospělosti. Přeji vám, aby byly vaše děti radostí, abyste spolu zažili hodně krásných chvilek, na které budete vzpomínat na celý život. Po celý život. Věřím, že mnozí zůstanou žít v naší krásné obci a ti, co tu žít nebudou, aby se rádi a často vraceli. Milé děti, vám i vašim rodičům přeji hodně štěstí, zdraví a spokojenosti v životě. Vážení rodiče, dnes veřejně vítáme do života vaše děti jako nové občany naší vesnice. Zavazujete se tím, že budete vychovávat je dobře a čestně. Nyní vás poprosím, abyste se přišli jednotlivě podepsat do pamětních listů.
Vážení rodiče, na závěr dnešní malé slavnosti bychom si přáli, aby tyto krásné chvíle zůstaly trvalé v paměti vám i nám všem. Přejeme vašim dětem radostné a klidné dětství, ať vyrůstají ve zdraví a rodinné pohodě. Závěrem bych vás požádala o slavnostní přípitek, rodiče, a tímto bude slavnostní akt ukončen. Děkuji. Pojď, že to vydrží. Thank you.